světových tabulek, vylepšení vlastního výkonu sezony. To jsou úkoly Renaulta Laveleného. A Francouz skáče 603 cm. Laťka se kvěje, ale zůstává na stojanek a Lavelený je králem. To je zlatý hřeb toho dnešního programu. Podívejte se, Laťka dnes olympijského šampiona, světového rekordmana podržela a 603 cm jsou výkonem, který posouvá jablonecký meeting na první příčku světových tabulek právě zásluhou Laveleného. Parádní představení muže, který šetřil dnes pokusy, vlastně předvedl pouze 4. Jeden nezdařený, 3 zdařené a tomu stačilo na to, aby sám sebe odsunul na druhou příčku tabulek. Takže Lavelený první a druhý ve světových číslech a také vítězem letošního jabloneckého meetingu a skutečně hlavní hvězdou. Potvrdil tu roli, se kterou jsem přijel. Myslím si, že všichni budou vzpomínat na to, co předváděl Lavelený v tom dnešním měření sil. Fenomenální představení Air Lavelený a zdá se, že show ještě nekončí. Na stojanech se brzy objeví 6 metrů a 10 cm. 6 metrů a 10 cm, tak vysoko skočili v kariéře pouze Sergej Bubka a právě Renaulta Laveleného.